Čo sa mračí? Soubor v Praze.
Nebojte se dneska, to je zatím ještě povolený, takže to mě vše to hledá. Trakce, soubor Konrad, soubor Darby a Broda Bohemitalis. Jak je to teď? A zdár, babi, jsem v televizi. Císařská pěchota, Rattenschwanz. Hele, jak je to teď? Ano, ti tu byli. Zlatý Gunhard, Popes, prosím. Těstanské vlastní. Servus Belum. Pojďte, kluci, pojďte. Tak, Patubia. Gléva Mikuláše, Sitáčka, Zanštejná. No nebojte se dneska, no to si přijde, to kurňa, to byl výkon, ne? Tak, pojďme dál. Lidská hotovost! Samozřejmě bych rád poděkoval panu starostovi, který vystoupil v závěru a myslím si, že to byla Oskarová role. Děkuji. No a na závěr, a teď si to pojďme dát, Slánská rota, přátelé! Děkuji.